Tohle je Jerry, já jsem já. A dáme si gamea. Jsme tady na skateparku v Bohunicích a... Po to jde? Ok, dáme si dát gamea. Ještě moment, musíme si dát kamerušky papír. My zatříněme kamerušky. Raz, dva, tři, teď. Na teď. Raz, dva, tři, teď. Zvědavá tepla. Ok, tak zadávám první. Už je. Takže můj první call bude Boro heal tady na tomhle. Tak jo, na řadě, Jerry. Což jde bar přes Ačko. OK. Lehce. Maleno, co bys na to řekl? Tak s tím budu mít asi problém. Trošku problém. Já to říkal. Takže další můj call bude down, kurva, jak se to jmenuje, down nipple, tady na tom railu. Tak jdeme ještě druhý pokus. Pokus číslo 2. Tenhle trik je fakt spíš o strachu, než o čemkoliv jiným. Je takový divný do něho naskakovat. To znám, ale na to stíhá. Ten nejradši tam má 5 kluků. Takže tady máme první písmeno. Počkej, můžu? No. Boro Lock-in 108. Na downrailu? Ano. Na této větší. Co píše? Borolox to jsem, ok. Oh yeah. Tak ten byl dobrý. Děkuji. Pomáhá, kam mám úplně měkký vlasy z toho tu. Já taky. Oh shit. Málem jsem si zlomil asi každou čas na koloběžce, ale dobrý, další pokus. Nevadí. Dneska není den. Ty ho zvedáš. Boro, 108 bar. OK. Pomalejšet nemohu. Pojď. Jo. No, jo, dal jsi to někdy? Ne. Yes. To budeme jinak až zábrnout. No. Moje krásná custom koloběžka. A co už máš trik? Mhm. Ježišmarja. Lipo přes ten celý čtvrt. Pičo, no pojďme. A já řeknu, že jsem si dal písmenko S, protože tohle zkušet nebudu. OK. Zkusím full whip přes tady Ačko. Yes, yes, yes. 20 mm. Já jsem to poslal, ale vím, že to je rád. Máte poškolení. Ty mi full whipem, tak já tě dám vybar přes to. Vybar. Vybar. Píčo.
Díky bohu. No, co Pepíku? Ty na mě takhle, tak půjdeme tam k té bedničce. Kurva. Kde je dom bedničce? Bez nějaký frontside kýblí. No a půjdeme tam frontside kýblí. A do vypu dolů. To není škola, ty dne. Kdyby jsme hráli oficiálního gamea, tak bych to měl dát znovu, protože jsem se dotkl hodně palcama. Chceš to zopakovat? Ne. OK. Tečilo mi to. A já si nechám dávat SC. Oh yeah. Protože nemám France IQ. Zadám Pepovi 108 přes díru, fakey fakey, half cup do schodu. Do čtyřek? Ano. Kurva. Do nich, ne přes. Já vím. Ta vaše škola, vole, má rozměry 300 hektarů. Jo, tak. 4 ještě k tomu. Pro mě dělalo 108 bar, já nevím, kdy se chtělo. Ok, já uznám 608. Jo, uznám, promiň, jestli já jsem udělal 108 bar. No, to je v piči, naposledy, co jsem to dělal, tak jsem se totálně rozsekal. No tak zkusím to, no. Ani druhý pokus nepotřebuji, tohle nechám. Takže, když jsou těch schodů, tak zadám věc, co mě Jerry sám řekl. Fakey 3-6 ze schodu a half cup. Já mám prostě z toho. Plavání. To je to, kámo, na to bylo třetí příště. Čo? Já mám Pepovi už něco parkovějšího fingertel ve přes rožek v unboxu. Oh shit. To byl finger! To ty ruce nějak nechtělo. Uj, tak pardon. Takže zkusím znovu zadat tu fakey 3-6 z těch schodů. Shit. To nepůjde. Shit. Píčo, lidi, to je zamotá hlava. Oh yeah. Větší nápad. Zadám to stejný jako na half-cup bar. Ne, OK. No, pojď. Takže trošku skopíruju Jerryho trik z posledního callu a dám jenom fakey bar ze schodu. Máme tady furt ty debilní schody. A co na to říkáš sama? Teda. Naš parkový jezdec. Tak ho má okolo běžku. Já zkusím věc, co jsem fakt nikdy nedělal. Boro na railu a nějak poslední půl metr skočit na něho rail ride a vyp z toho. Šketit. Díky bohu! To je tak, když se vám nepovedl. Tak já znovu, piče, nedávaj to tak blízko, kámo. Piče, já se na to budu muset dívat, když to budu stříhat. Fakey bar z těch schodů znovu. No tak se ukáž. Píčo, Feeble Hurricane 27 out. Feeble Hurricane 27 bar out. Tak jelikož jediný, co já jezdím, jsou schody a Ačko, tak 3-6 downside whip přes Ačko. Sketchy rýdu, kámo, to je moc sketchy na mě. Jo.
jo. Já mu to pozdávám z mrdovi. Hodně ještě ty. Co to bylo, ty vole? To byl knee slide. Oh, pojď, to máš na druháka. Škoda. Jo, ale to dáš. Ne. To z repetacu hurikín. OK. A kde bylo to Máro? Co to bylo, kámo? Já jsem to poruku. Takže jelikož Jerry dělá Feeble Hurricane 2.7 bar, tak já udělám jenom Feeble 3.6 bar. Takže? Ještě naposled jednou si to dám. Feeble Hurricane 2.7 bar. Tak, Jerry ten trik odjel, já vám ukážu, co se stalo, prostě došlo místo a to, ale odjel ho, takže já ho teďka musím odjet. Ajajaj. No to odjet sednou. Bylo sedm bar, ne, vy vole. Co? Ryb vidlice, víš. Čum, na to. Oh shit. Počkej. Teď se podívejte, jak se to spraví. Ikonová. Co s tím máš, ne? Já nevím, buď to osohlá osička, nebo osohlá vidlice. Takže ten na té malé bedně, z druhé strany, kdyby, Feeble Smith Bar. Lehčí, což to udělat nemohl? To bylo jako hodně easy trik. To kutek. Tak zvaný zadek slide přes funbox. Zkusím. Já mám tě rád. Já jsem si jistý vystarčí prdel. Něco ze srandy, to nedám, to měl ho zadat. Kde mě zadal ten barbar, tak mám písmeno, a? Nechci vrát. Pospravuji koloběžku. A tím, že já jsem z mene, tak 5-4 na fan. Děk. Cože? To byla asi nejčistější, co jsem kdy dal. Proč? No. Počkej, já musím jít. Víc a toč! Toč a! No vidíš! No, oh, skoro. Nehadí. Dvačka! Jo, třeba hodinu, kámo. S tou dlouhou deskou je to takový těžší. Já bych to s ní odjel. Takže jsem se co o. Já začím malinu, fuj vole, mám ho vyřadit, já tě potřebuji vyřadit. Čemu mám vyřadit, malino? Pičo, hej, to je dobrý nápad.
Takže tím pádem, že já jsem zmrt a potřebuji těch ho porazit. Tak vidíte tady. Pojď za mnou. Vidíte tenhle bank? A tady máte rail. A tam máte něco, co se podobá banku. Tak my poletíme z tohohle banku do tamtoho banku a u toho uděláme bar spinník. A skončíme tam v tom keři. To je část toho triku. Takže tam prostě musíme skočit. Ještě má dva pokusy. Yes! Hrajeme 1, 2, 3, 3 lidi. Pojď. Ne, skoro! Báro! Pojď na poslední ačka, Báro. Mě to vyřadí, vole, tak jsem pěkně trapnej. Pojď. Jo! Nevím, jestli se mám radovat nebo být na straně, protože mě teďka vyřadí. Kurva. Pičo. Špinou koloběžku! A jo, tady jsem skončil v keři. Jsem si, že to bylo toto. Tak to dáváš. Počkej ještě chvíle, nevím. Okay. Takže Jerry teďka řekl úplně nějaké nesmysl a ukáže nám to. Aha. No. A posral to. Takže ho vyřadím. Backrave 2.7 do kytu. Kde je, vole? Můžu? Strom. Takže. Zahrádka. Skere! Takže. Vidíte, kulatý rail. Bodo 3.6. To je trapný, ale už. Hej, ty tady zadáváš něco, co ani nevím, jak se jmenuje, pičo. Vole, ale skáčeš tam, vole, 90, ne, vole, tady, vole, mrtku kulatou od poměru, vole, mý mámy. Šest, tycha. Jerry vypadl. Jank, to ani neskusíš. To ani neskusíš. Tohle spíš jsem překvapený, protože to je strašně těžký break. Příště mě vyřadí. Yes, ale dobrý game. Dáme pár. Dobrý game. Pár tu dáme. Pěkně. Jo. Dobrý game.